ty vole, to je ještě to nedáme kadá, tak všem. Pak říkáme, tak když jako myslíme něco jiného, a pak ty vole, to postavili na ty zmačky, a ono už to je jenom 77, nebo kolik to bylo, a říkáme, a to bylo někde no, a říkáme, tak to zatáhne ty vole, no. Tak to jsme tam v 6. Pátá, 6. nebo co takového, ty vole. A to byl pěkný zatek. Přesně, přesně, kdybys někde něco z toho vystřídal, tak končíš, jo, tak už tam taky nedojdeš. Ale jako to ucejpalo, ty vole, a jelo se, tak Táhli to z toho, tak jsme já nevím, jak to stáhli nahoru. Ale jako ty trasy, tyhle tady máme projev lidi, jako se ale ten dobrý, že já jsem nepamatuju, takže já to vždycky jenom poprvé. Já vždycky pak, vždycky to mají. Ale tady to jsme zpátky, nebo jsme to proti. My hand Zima. Fakt, ty vole, ale pak říkám, What speak Czech? Hand. Co? Hand. Huh? Ruce. Ruka, jedna ruka, dvě ruce. Co moje ruce Zima. Je mi zima na ruce. Je mi. Why not? Proč ne moje ručka? Co? Ručka. Je mi zima na ruce. Je mi zima na ruce. Je mi zima na ruce. If only one hand, ručka. Je mi zima na ruku. Why ne ruka? To complicated. Děkuju. Lubos. I live streaming. From where is Lubos? I don't know. Lubos. But the S with charcoal. Jasně, to je Luboš, tady zrci. Tak kolik vodek a kolik zelených? Budou pít všichni. To nechce vodku, tak zelenou. 7 jsem jich bral a lepili se. 7 z těch bral vypili Jsem zima. Já myslím, že víš, co nedá. Zelenou? Ale já myslím, že nás je prostě 9 bez světly. Tak jsme kdo počítal? Honzo! Kdo počítal? Já myslím, že jsem bral 9. Ne, tak Nebo ne, co? 4, 6, 8, Ne, 8 motorek plus 9. No, ale máme tady nepičky. Nás 9. Nikdo nepije. Já vím, že ne. Kde jsi? Já... A zelenou Praha? máš. Ne, Zelenou ne, citronem, výborný. Kde we are? Kde jsme? Prahy? Ne. Změnil účet. Potom? Cannot. Ahoj, čau Adela. Okay. Kolik lidí tě sleduje? 7. 7 000. 7 lidí. Live stream 7 000 sleduje. Ale všichni fotky nebo zelenou lídu? Fotky. Hospoda, ano, hospoda. Tady hospoda nebo restaurace? Honzo. Honzo, A poprvý, že jo? tady hospoda nebo restaurace? Hospoda. Hospoda. A my jsme autokem Příhrazy. Autokem. Příhrazy. I cannot to say. Příhrazy. Autokem Radzi. Příhrazy. Prihradzi.
difficult. Because he live Teplo. Nezima. Because I say Zima. Because me protege me na autocam. Na autocam. Camping. Priraz. V Česku je teplo, ano. Ale noci není teplo. To je zima. Halo, hai Ulan. Ještě není noc. Onzo, ještě není noc. Ne. Za hodinu. Za hodinu. Apa kabar? Aku baik. Kamu apa kabar? Možná zapůl. Co to je? Noci. Možná za půl hodiny. Still ne noci. Still that means stále. Stále není noci. I'm smart. Just. But this week I'm not listen. Yo takfa. Co to je takfa? Jdou špatně hodiny. Co to je jdou? Možná. Protože je zima tady. Alhamdulillah aku juga baik. Bagus deh. Ebi gimana Ebi? Kemarin dia baru minjem duit lagi. Kata dia mau COD-an. Dobrý den. Co to je? My viewers from Czech. Because I setting the account TikTok in Czech. Sekarang dia lagi COD-an di Jaksa. Iya, hati-hati bilang kalau COD-an. Honzo, you charger my battery. Yes, you charger. The battery not spatny, right? The battery spatny, the black one, ya? Oh, the black one is little bit. Cannot until 100. Only pada saat best. Pada saat Kata aku jangan udah malam tapi iya bahaya tahu. Kalau COD tuh bilangin di yes. But the one new, the one in the middle ya. Which one is? I thought the black one is new, but no, the black one. Nah, the black spatnya. Iya, kalau Jaden bilangin jangan di tempat sepi, di tempat rame. Hai Kak, Bayan. Hai. Apa itu Bayan? Strasznie heska. Co to je? Strasznie heska. Co to je? Sounds. Co to je beautiful?
You don't know what is beautiful? I know, but who is beautiful? Poland. Hi Poland. Jo, je pátek, no. Poland our neighbor. Yes. And ahoj, by Poland is Czech. Češ, like český. Czech. Češ. Czech. Difficult. Češče, Poland. Jste Česku, co to je jste Česku? Are you in Czech? Musíte rychle hlavně, ty vole. Yes, jsem tady. Demen bener. Aku dengar kamu pakai bahasa asing. Iya, aku sekarang belajar bahasa Čeko. Šlácnout nemusel. Ah, To musíme. okay. A nebo můžu nabídnout teda tu zelenou s citronem. Kdyby chtěl někdo něco Ne.